Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Bangarang bass. Bangarang. No takže čus lidi, vítám vás u mého prvního tutoriálu a dneska se ukážeme, jak se stáhnout Fraps a jak to nainstalovat, stáhnout a plus nějaký ty nastavení, no. Takže půjdeme na Google Chrome, nebo třeba můžete to mít přes Operu nebo přes Mozilla Firefox. No a tady napíšeme můj soubor .cz doplňky a mody do her Fraps download. Pak tohle budete mít v popisu videa. A tady budete mít, pak se vám to stáhne, dáte ctrl plus j. No pak se vám to stáhne. Říkal jsem stáhne. Čekat. No, pak klasicky nainstalujete, no dáte, pak se vám to klasicky to nainstalujete, agree, next a pak install. Jenže já už to nainstalované mám. A teďka dáme jenom start. Tento počítač nebo computer, local disk nebo místní disk, Fraps. Tady vidíte Fraps, tak ho spustíme Fraps, to můžeme vypnout. Vidíte, zatím tohle můžete nechat, takže FPS. Tady si to nastavte, čím to chcete nechat spuštěný. Třeba já to mám na F11, tady máte FPS, frame times a min, max a VG. Ale nechte si tam FPS, tady si nastavte, kde chcete, aby to bylo. Tak já to chci takhle tady nahoře. Tohle si tam nechte, zaškrtnuté. Tady si napište nějaké čísla, já jsem se tam napsal 9999999. No, teďka můžeme jít na Movies. To je snad nejdůležitější. Tím, co chcete, aby to začalo natáčet. Tak já si to dám na F9 a začne vám to natáčet, když dáte F9. No, kdo má lepší počítač, tak ať si tady dá 60 fps a kdo má nějaký slabší počítač, tak ať tady má 30 fps. Tady si dejte 0, nebo 30, nebo 60, co chcete. Tady full size, to je, když chcete natáčet nějakou hru ve full screenu, nebo half size, když chcete nahrávat plochu, nebo nějaký něco přes internet. A když chcete teda natáčet tu hru, tak si nechte full size. Zaškrtnete si record Windows 7 Sounds. Stereo je, když máte, jakože, že vás to uslyší a zvuky okolo vás, třeba když hrajete World of Tanks a střelíte z kanónu, tak vám to tam, tak uslyšíte ten výstřel. A multichannel to je, když třeba si voláte s někým na Skypeu a chcete třeba, aby v tom videu byli slyšet třeba i 3 přátelé. Tak já tam mám necháno stereo a když chcete mikrofon, tak zaškrtnete si a pak vás bude slyšet v mikrofonu. To bude jasný. A tady si dejte hide mouse cursor in video, jakože uvidíte kurzor myši, když budete natáčet.
Tak jdeme a tady dáte change a kam to chcete, jako aby se vám to uložilo. Tak já to mám. Pak až si to tam uděláte, tak dáte jenom Vive. Tady máte jako, kam to máte uložený. Tak můžeme přejít na screenshots. Takže tady se nastavíte zase, jak to chcete, na co, tak já to mám na F10. Tady si to image formát, tak to si můžete dát TGA, PNG, JPG, BMP. Já používám JPG. Mně to nějak nejde. No tak tam mě jde jenom BPM, teda BMP. Tady si to třeba, že když dáte F10, tak vám to bude furt za 10 sekund stejný obrázek a vypnete to zase F10. Ale já to nemám zaškrtnutý. Toto je, jestli chcete, aby bylo vidět kurzor myši a tohle, aby viděli jenom ten obrázek. Zase change a Vive. No. To bude v dnešním díle všechno. Takže čau.